Zahraniční mise v Mali, v Africe je pro Českou republiku velmi důležitá. Naši vojáci jsou tam na základě rozhodnutí rezoluce bezpečnosti OSN a zároveň jako členové Evropské unie. My v tuto chvíli v podstatě tím, že tam máme vojáky, tak i pomáháme takzvanému Sahelu. Je to pro nás opravdu velice klíčová záležitost, protože dáváme tím najevo i soudržnost. Do budoucna já teď budu předkládat vládě České republiky mandát, kde budeme žádat o navýšení vojáků, aby jsme požádáni i o navýšení vojáků v Mali. A zde počítám s navýšením zhruba jednou tolik, to znamená zhruba z těch 50 na počet 100 až 120, uvidíme, jak to vláda schválí. Já musím říct, že naši zahraniční spojenci, především NATO, ale zároveň samozřejmě členové Evropské unie, tak jak jsem mohla zatím zjistit, hodnotí české vojáky opravdu na vysoké úrovni za jejich schopnosti. Samozřejmě my jsme hodnoceni i v jiných zemích, kde máme zahraniční mise, jako Afghánistán, Irák, co já všude slýchám, že čeští vojáci jsou jedními z těch top na úrovni všech členských států. A za to jsem velmi ráda, jsem na ně hrdá. Každá mise je důležitá, ať je to mise v Afghánistánu, v Iráku, tak pochopitelně je to mise i v Mali. Proč je důležitá? Protože Česká republika velmi intenzivně spolupracuje s malijskou armádou. Dneska malijská armáda je na začátku nabývání si schopností, protože v podstatě v té době krize se malijská armáda rozpadla, takže Česká republika s ostatními armádami Evropské unie vytváří první jednotky malijské armády tak, aby se ta bezpečnostní situace stabilizovala v této zemi a pochopitelně čím bude stabilnější Mali a okolní státy, tak to se projeví i v té Evropě, protože víme dobře, že ta migrační krize, ať je to Mali nebo ať je to Libie a další státy, skutečně generují tisíce utečenců z těchto zemí právě do evropského prostoru. V hlavním městě Bamaku v Mali jsme působili 6 měsíců od konce srpna loňského roku až do zhruba poloviny března letošního roku. Naším hlavním úkolem byla ochrana velitelství MHQ, což je mezinárodní mise Evropské unie, která má na starost výcvik malijských vojáků a instruktorů malijské armády, tak aby pomohli stabilizovat situaci v republice Mali, protože je tam v podstatě do konce října tohoto roku vyhlášen výjimečný stav. Konkrétně přímo v Bamaku, kde jsme působili my, tak je situace klidná a stabilní. V podstatě i v celém tom východním regionu republiky Mali situace klidná, ale v centrálním a v východním regionu je ta situace vážnější, kdy tam působí různé povstalecké a kriminální skupiny, které právě malijská armáda se snaží potlačit. A Evropská unie v podstatě pomáhá tím, že cvičí její vojáky.